Jako aby se to nemuseli jako dělat celý slavy. Podíváme do pusy. Co to máš? Počkej, dvojnásobný. On hrál ve stolu ještě, jestli jsi se dala společně. No. Aha, tak to je čus. Hej, já jsem to sám řekl, že takhle bude. Pravidelný příjezd, 7 hodin, 42 minut. Já mám aut, tvůj zasahej. Kámo! Hej, já mám prostě prsten a no! Tak to má ten prsten, kámo, mě to úplně tak já se ho sundám. Tak taky díváme. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. 5/2 po druhý. Zrovna píše Dominik, vole. Nach Berlin Hauptbahnhof. Ještě, že tak, co tady? Obraz 0803/3. Poprvý. Já nevím, brávo. Já bych si to možná koupil. Podívám se na to. Obraz 0705/2 po druhý. Po třetí. More! Hej! Vojmíre! Takhle před držkou. Takhle. Obraz 0803/1 po druhé. Co jsem to udělal za trojku? To mi na to jako nikdo nemohl nic říct. Jako já jsem si říkal, že to je trošku divný, vole, ale jako... Počkej, a to... My jsme viděli tu fotku předchozí a tam byla ta trojka, ne? Jo. Je trojka. Upravit, ne? Ne, upravat. To vyfotíme znova, jo, prosím. Akce. Byli jste tam teda dva. Byli jste teda tam. Zbugnu. NPC vyžaduje aktualizaci, vole. Normálně, kámo, upgrade. A pak? Počkej, co ještě řekne akce? Jo, dobrý, už... Really, man? Akce. Byli jste tam oba, jo? Prosím, ještě jednou. Prosím. Jo. Hej, takár! Znova. Nezastavím to. Který já to neměl A můžeme? Jo. No. Ty jdem fajčit. Zastavíme to. Koho? Okay. Čau. Víte, tam máte ty kretény vidět. Akce. No počkej, já jsem si to ještě ani nepřečet. Hejte se tam nej. Víc na hlas. Rychle. O mnohem víc na hlas. Obraz 0804/3. Po druhý. Proč? No mi se normálně zdálo, že ho vidím. Myslím, Vojmo. Přijeď, prosím. Dobrý. Stop. A víc na hlas, kámo. Proč? Terminal station. Ty jdeš přede mnou, takhle. No, tak a jdeme. Ty se třeba vyřvat tak rovnou celý úst. Děka. Bude! Ale přesuníme se. Musíme změnit úhel pohledu. Takhle odsud, já budu takhle. Jakože takhle. Jsem tam viděl taky aspoň nějakou částí. Máš tam vidět nos, vole, skoro přes půlku displeje. A je tam viděl Fanda? Vole, ten tam je vidět teď na 3/4. Jo, kámo, takhle to nech. Ej, tam vidět můj dick. Franto. Můžeš to odkolknout, to postarám. Scéna... No teď může. Scéna 08. 0802/2. Já se vám na to vypíchám. Tak. Tak ani můžu držet. Pohni, bolí mě ruka. Akce. Jak já to mám asi jako vědět, ty vole. Jako... Neudělal jsem ani krok, kámo. Dělej. Já jsem to měl zaplý.
Je to zaprý jako. No, teď se mi řekl, jen že... Ty jsi mi řekl jen to, že... No vidíš! To je strašně složitý. Ty jsi mi řekl jen, že to... Že se rakubí tam chybí se, protože jako... To ty jsi mi řekl. Ty jsi mi řekl jen, že to... No to nemůžete kamerovat jako to, já jsem psal ten scénář, že jsem ho potom jen po sobě nepřečtu. Cože? No na něj. A teďka mluvím jenom já, to si pamatuju. Jo, aha, to by ty. A pojď blíž, ať je to jako prdel takhle. No, je to v pohodě? Jo. 3, 2, 1. 0703/1 první. To jako mám 100%. No, ty jsi mi řekl jen to, že se to stalo v tento den a nic víc k tomu. A to uběhla dost dlouhá doba. Počkej, mám přečíst, co je zaška. Ne? To je jako přídavek. Jen to, že se to stalo v tento den.